No, tak já jsem byla nominována před chvílí tady moji úžasnou roommate, miluji, jde do háje. No, já to asi nedám, ale... Dobrý, domácí dotazník. Už seš tam skoro? Ještě mi podáš? Jo, ještě jedno. Fuj, to je studený. Je to strašně studený. A mě to bolí hlava. Teď musím nominovat, co? Nominuji svýho bratra, Marka a Lukáše Kotlára a nikomu kazit život už nebudu. No tak, no Ještě tak. třetí. Mě už někdo nenapadá, tak Janu Hormakovou. Jo, přesně jo, tak. Ještě jednou. Tak. Navíc.